Já nebudem utorošit po polsky, ale po česky. Bratři a sestry, vážení přítomní, do mrazivého rána oznamuje hlas zvonu historickou událost, která má v moderních dějinách našeho velkoměsta období. Vypuštění první děrenské rakety do vesmíru, jak všichni dobře víte, před nedávnem se v sektoru P48 objevila neznámá nakaza a bylo nutné napnout všechny síly k tomu, abychom co nejdříve našli cestu v záchraně obyvatel. Nebylo Savo a uklízečka. Byl svolán krizový štáb, oslovení odborníci nejrůznějších oborů a vědných disciplín z blízkého a dalekého okolí. Ukázalo se, že jediný lék zabraňující dalšímu šíření nakazy se nachází v jiném časoprostoru, přesněji řečeno v roce 2130. Bylo proto potřeba najít, vycvičit hodnou posádku, která by zvládla náročnou misi, zároveň, jak se říká, geneticky duševně reprezentovala to nejlepší, co v našem velkoměstě konáme a čím jsme. V rekordním čase jsme museli sestrojit dopravní prostředek, který by zvládl dlouhou cestu vesmírem, časem a dokázal, aby bez problémů pronikl do jiné dimenze. Bratři a sestry, tento stroj, tento vrcholný produkt umu děrenských rukou a chytrosti kosteleckých hlav, stojí nyní v celé své kráse před vámi. Možná si teď všichni říkáte, jak jsme to dokázali. Jak to, že v okolí se něco takového podobného i přes velkou snahu nikdy nepodařilo vytvořit. Ano, přátelé, všichni jsou velký kus za námi. Jak říká náš primátor Karel, lukavci umějí vypouštět rybníky, kujavách drby, pravidem chlapi v hospodě plyn a v děrne ve fulneku jenom sliby. A my tuhle krásnou zánovní raketu. A jak to ptám se každý podvečer při svých dlouhých rozhovorech s Bohem, že zrovna naše město spodilo tak výjimečných myslitelů a konstruktérů, kteří dokázali vytvořit tento nádherný skvost toto vesmírného posla budoucnosti. Nevím snad, ale je to tím, že máme primátora, který přes malou hmotnost dokáže v pravý čas zatáhnout a ukázat na správnou cestu. Snad je to v tom krása našich žen, které motivují mnohé muže k nadlidským výkonům. V každém případě stojí před námi něco neobyčejného, co si zaslouží obdiv. Drahé ovečky, věříme, že vychutnáte si tyto bohulíbé tvary, tu nádheru, která tu a před námi stojí. Buďme hrdí na to, že jsme mezi prvními, kteří dokázali vznést se nad hranici stratosféry a ke zdaru se všetci modlíme.
bratři a sestry, drazí spoluarcibiskupní, drazí milí, rád by vás teď krátce seznámil s přednostmi naší rakety. Jak už bylo řečeno a propráno v tisku, jedná se o nejmodernější verzi rakety typu Drak, která vznikla v kosmickém středisku Františka Bára, nacházejícím se v hlubokých lesích v okolí Děrného. Na jejím vývoji pracovali kromě děrenských rovněž vědci z NASA, KLDR a Iránu. Samé známé firmy. Jedná se o nejmodernější generaci nosné rakety, která je sestavena ze superlehkých a velmi odolných materiálů. Při její stavbě byly použité superlehké díly z legendárního vozu Wartburg, doplněné o součástky ukořistěné z automobilu Kia, které zadržela severokorejská policie při legální přechodu hranic s Jižní Koreou. Během jejího vývoje a zkušebních letů byly využiti dva psy z městského útulku. Rasa pouliční směs, poslední zakrsli opelíchány zajíc z honitby. Zkoušeli také veverku, která by mohla za letu okusovat kosmonautům nechty. Jako pohon byl testován orel z Bartošovické stanice pro záchranu ptactva. Dodali však exemplář s jedním křídlem, raketa tudíž ztrácela stabilitu a neměla patřičný sklad. Nakonec byla k pohonu zvolena tekutina nám všem nejdražší. ...53,5% slivovice památného ročníku 2012. První stupeň tvoří dva paralelně uložené raketové motory s tuhou pohonnou látkou a zaručenou desetinásobnou použitelností. Druhý, takzvaný družicový stupeň, pozůstává ze dvou částí, a to z vlastního raketoplánu s pohonným systémem a z vnější nádrže. Motory prvého stupně SRB Solid Dali Buster jsou dosud největšími raketovými motory s tuhou pohonnou látkou, prakticky použitými v kosmické technice. Při pilotovaných letech je tento typ raketového pohonu uplatněn zde v Děrném poprvé. Každý z nich obsahuje v pěti segmentech 502 659 kg heterogenní tuhé pohonné látky, která se plní litím s následující polymerizací. Jednotlivé segmenty spalovací komory se odlévají z ocelolitiny D6AC-DC, po odlití se válcují a teplně zpracovávají pro získání požadovaných mechanických vlastností. Důležité je tryska. Ta má smíšenou konstrukci. Na kovové části je nanesená vrstva fenopastového laminátu, který je vystužen skelnými, uhlíkovými a křemennými vlákny. Chlazení je ablativní odtavováním vrstvy fenopastu. Pro požadované ovládání vektoru tahu k řízení za letu je tryska pohyblivá všemi směry, dokonce v nevídaném úhlu 8 stupňů. Pohyb zabezpečují dva pneumatické válce. Tvare vnitřního kanálu zrna TPL se dosahuje požadované regulace tahu. No a nyní to nejdůležitější. Krátce vás seznámím s dalšími parametry rakety. Hmotnost 33,5 tuny, délka nekonečných 3500 mm, rychlost při startu je 1460 metrů za sekundu a tah motoru, a to je velice důležité,
ten je dokonce 30,8 meganewtonů. No, a abychom doletěli daleko, tak jsme zvýšili počet článků ze 2 na 3. 3 palivové články. Pánové a dámy, výkon celkový 24 kW a rychlost, vytrvalost na oběžné dráze, než se nám vrátí naši kosmonauté, 30 dnů. Nyní si dovoluji předat slovo hrdince Sovětského svazu, dámě, která jako první vletla do kosmu, soudružce Valentině Tereškovové. Dragí je druzia! Odsmatrite! Zděs! Graždánin! Sajského sajúza! Geroj Sovětského svazu. Já tě pocaluju. Zdravuje Valentina. Zdravuje Valentina. Vážení občané vesnice Děrné. Razrešíte vás přivěstvovat od imění Rasijského kosmického agentstva Roskosmos. Dovolte mi, abych vás jménem ruské kosmické agentury Roskosmos po slučaju takového vážného sobytí, jakým je zapusk kosmické rakety, pozdravila u příležitosti této významné události, jako je vypuštění kosmické rakety z naší vesnice. Je to velké sobytí, ne tylko pro vaše děrevy. Je to velká událost nejen pro Roskosmos, ale taky pro vaši vesnici. Pro naší roskosmické kampani. Událost, která přispěje k průzkumu vesmíru a pro naši kosmickou agenturu. Tím sobytím vy vnasíte vklad v dělo vysledování kosmosa. Jak už bylo řečeno, tímto, paní Valentina to zopakovala, tímto přispějete k průzkumu vesmíru. Kromě toho, děrevně děrně, i zvěstna u nás takže patamu. Kromě toho, že letíte do kosmu, tak naše vesnice je známá tím, že někteří z občanů jsou vlastníky pozemku na měsíci. Što někatorí vaši gražďané javlejca dělami účastkov na Luně, kada já letěla v raketě i viděla Zemi z kosmosa. Když jsem letěla v raketě a viděla jsem Zemi z kosmu, já nemohla by pověřit, že taková malinká děrevňa, jak Děrně. Nemohla jsem uvěřit, že taková maličká vesnička, jako je Děrné, jedět i mít svou kosmickou observatoriu. Bude mít svoji kosmickou observatoř. Blagodarím vás za vaše isledovania. Blahopřeju, děkujeme vám za vaše průzkumy. Rosijská kosmická kampania rozčivita jedna sotrudničenstvu s vámi i v budušče. Ruská kosmická agentura počítá se spoluprácí s vámi i do budoucna. Privět našemu sotrudničenstvu. Zdraví naší spolupráci. Zdravstvujte, druzia. Spasíba. Spasíba, Valentina Tereškovová. I si čas mi nám náda vysvětiť našu raketu.
vážení spoluobčané, na ten start naší rakety, světím tuto raketu, nej ho nebeská voda ani trochu osvětí, a ať letí, ať se nebesa rozestupí, ať letí, draku, leť a leť, ale pozor, ať nezůstaneš někde, nepřistaneš u ústavního soudu. Thank you.
Milí bratři a sestry, nadešel čas rozloučit se ze členů posádky, nikdy z nich neví, jestli se vrátí. Přesto jsou rozhodnutí obětovat se pro nás. Byli vybráni v nejtěžších zkouškách, je to nejlepší genetický materiál, kdy děrné dokázalo shromáždit. Tito hrdinové jsou vzorem četnosti, odvahy a ryzího charakteru, jakého se jen tak nevidí. Jsou to pravé vzory pro naše budoucí generace. I když se možná nevrátí, budeme na ně všichni s láskou v srdci vzpomínat. Jsou vybaveni nejmodernější technikou, vajíčky od občanů, pivem od hospodského ládí, okurkami od zejších zahrádkářů, tak doufám, že nám tam ve zdraví přežijí. Vám, milí kosmonauti, přeji mnoho zdaru při vaší misi, ne abyste při přechodu do jonosféry hráli karty, sledovali porno nebo svilnili, to by se vám nepodařilo utajit. Naše radary jsou všude. Nemluvte prostě do vysílaček, nečumte z té výšky na ten náš nepořádek, vyhýbejte se americkým a ruským radarům, nehádejte se, pomáhajte jeden druhému a hlavně neotvírejte za letu okna. Když potkáte nějaké mizozešťany, tak i slušně pozdravte. Košilu mějte pěkně vyžehlenou a zastrčenou ve skafandru. Vyměňujte si pravidelně trencle, ať nechytíte vlka nebo průvan. Na vaší strastoplné cestě nejď vám žehná Bůh.
do rakety. Nástup do rakety. Nástup do rakety. Opakuji, nástup do rakety.